Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv vám, se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den, jen pro ten dnešní den. Beneš mi jednou řekl, pamatuj si, nikdy nejdi do vnitrozemské politiky, protože ta je hlavně pro vlastní kapsu, pro strýčky a rodinu a kmotry. Když jdeš do mezinárodní politiky, tak to není nutně moc čistý biznis, ale alespoň každý tam se snaží o to, aby něco udělal pro vlastní zem. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Za první světové války, on přece nebude válčit proti svým přátelům a tak, čili přeběhl hranici, ale chytli ho. Jak tam byli tyhle čtyři zajatci a oni ho odvezli do zajateckého tábora na ostrově Azinár. To je ostrov, ze kterého normálně mrtví se házeli do moře. Až potom na to přišli, že jejich moc, protože se vracejí s vlnama, tak je začali přece jenom do nějakých děr pohřít. Do masových hrobů. No a tak tehdy tam právě, když tam přijeli a do toho tábora je vzali, tak se ptali, kdo umí italsky to bylo. Jasně. Protože tam byli Istriáni, to byli lidi z Istrie z ostrova, a tak. Yeah. Čili z těch italských, oni italsky mluvili, ale byli analfabeti všichni. Jasně, jako, jasně. Takže ta jejich italština to nebylo nic moc. Jo? Mm-hmm. Tak tatínek neuměl. Mm. No on řekl, že jo. A neuměl to. Ne? Jasně, prostě lež zachránil. Za tu dobu, co byli asi měsíc, ještě na lodi, než tam dojeli a potom připravovalo se všecko, tak on zatím, jak je učili ty blbý analfabety, jim říkali, takhle se píše, co? Protože ty neuměli psát. Mm. A on se to tam naučil přitom, takže on potom to uměl, on tu italštinu ovládal, jo? Takže už to nebylo, že lhal. Jen co byla vyhlášená Česká legie ve Francii, tak tatínek okamžitě se přihlásil a okamžitě tam jak mohl, teda hned odjel. No to nebylo úplně hned, ale tak dost brzo. A
Tak oni ho nedali na vojnu, protože jako na sloužení, protože to bylo jasný, že má ty problémy zdravotní. Tak mu dali dělat ty cenzuru a prostě pročítání korespondence, protože tehdy ještě chodila korespondence. Přitom se četlo. No. On se přitom naučil maďarsky. A naučil se, jo, a rumunsky. Takže když byl konec války, tak on už tam byl v té Francii a takhle, a to za ním prostě přišel vagón lidí. Les express, les grands express européens. A přišli za ním, aby teda s nima spolupracoval. No a to ještě nebyl jako super ředitel, to byl jako vedoucí na Masarykově nádraží. A, no ne, napřed taky na Slovensko ho dali a tak prostě ho nali na několika míst, aby se ukázal, jak to umí. A on uměl, on byl velice přísný, ale ku podivu ho měli rádi. To je hrozně málo kdy, jo? Ředitel vagónu Cook Orient Express. My jsme s tátou jezdili každou tak sobotu a neděli do Vršovic a dolů do Vinohrad, tam dolů. Na návštěvu k jeho zaměstnancům, kteří tam měli ty zahrádky. A to nebylo, aby se ukazovalo, aby nás krmili nebo tak. To bylo, aby se s nima poradil. A on mi říkal, jak na mě mluvil francouzsky, ce sont des messieurs, to jsou páni, pamatuj si. Protože to hlavně mluvil o těch vedoucích spacích vozů. Protože říkal, rozuměj, on musí umět udržet lidi, kteří se cítí jako velcí. Kteří se mezi sebou možná nesnášejí. Kteří možná mají nějaký problémy, začnete křičet. Ne, ty tam musíš mít absolutní klid a musíš to dokázat. Ty oni to chtěli. Tatínek se schovával celou válku. Žil, dělal spojku mezi generálem Kutilvašrem a překládal ty všechny texty, co slyšel mezinárodně, natož, protože on ty všechny řeči taky uměl. Prostě dával dál ty zprávy a ty pokyny a takhle. A taky ho dvakrát ho chytli a on se pokaždý měl tu sílu, že jim řekl svou perfektní němčinou a takovou habsburskou trochu. No. A on byl na univerzitě tam a tak říkal, nepotřebujete náhodou, abych vám to překládal, protože tyhle ty lidi všichni z baltický a tak, když ty neumějí pořádně, tak tomu jim ani nerozumíte, takže já vám to budu překládat, jestli chcete. A oni řekli, no to je dobrý, to. A on neměl papíry, kdyby byli řekli, vyndejte nám papíry, tak bylo po něm, okamžitě střílet, jo. Takže to byla obrovská síla člověka. Bohužel potom u komunistů ho zavřeli na rok. Šoupni do ledu, já z toho ledu vylezu, šoupni do ledu, já z ledu vylezu. No, to byla doba, kdy zavřeli, kdy popravili Slánskýho, popravili celou řadu těch lidí. A to měl být opravdu popraviny. A byl rok v samovazbě. Dobře si to představit, být samotný od rána do noci,
na Pankráci v takový díře prostě zavřený a akorát za tebou chodí, kdy je to napadne. A třeba 2, 4 a 5. A ty si tam sednou a kecají a pijou a občas na tebe hodí nějakou otázku a promíchaný mezi tím, co je důležitý a co vůbec není. Tak jak, jakou máte velikost bod a toho nějakého takhle, kdy jste se s ním setkal. Nebo tak. Rozumíš, a jedno do druhého a hned zase další a hned. Tak to byl. A pro člověka, který tam byl, jak říkám, zavřený rok, to je strašný. Sám, kdo ho mu dělal soudce, tak byl ještě jako normální, který jako soudce pracoval. A protože jinak to byli ty lidoví a to, ty jenom tě poslali tak a bylo po legraci. Tak nakonec on říkal, no, a to jsem nepodepsal, protože oni všechno nechali si podepsat a potom mu to dali vymazané všechno, protože to bylo všechno napsané ingoustem, který zmizel. Jo? A takže to dostal zpátky, no, podívejte se, to jste nám podepsal. A on měl ještě tu sílu, že řekl, ale ne, já to nikdy nenapsal, to není pravda, já jsem to... Protože většina lidí už byli tak z toho zoufali, že chtěli jen umřít. Opravdu, všichni tam lidi normálně, ty vězňové, se nechali už jen, ať už je konec, ať to, už to nesnesu dál, jo? No, že ten soudce se na to koukal takhle proti světlu a říkal, no tak je to pravda, že se to zdá takový nějaký pastičáto trochu takový, a propustil ho, no tak v hrozném stavu a všecko. A ten soudce ho potom vyhodili a tatínek ho našel, jak dělal poslíčka, že rozvážel nějaký balíky a takovýhle věci, no. Prostě ho vyhodili, no, kvůli tomu. A tátu dali dělat poslední účetního, ale jako posledního v řadě. A říkal, to nejhorší bylo, že já jsem viděl, jak všichni kradou kolem mě a jak si to všechno zařizují a takhle. A já jsem samozřejmě nemohl jim něco říct, nebo nemohl do toho mluvit, kde pak to... Nesmím se ptát, co bylo včera, bude zítra zas jen dnešek utopit a pochopit, že nejkrásnější jen je dnešní den. Hlavně byla herečka a byla u E.F. Buriana ve sboru v Voice Band, což je ku podivu, to nikdo o tom dneska nemluví, ale Voice Band to bylo do jisté míry velice, dneska by to bylo moderní, protože oni mluvili, hráli, zpívali, zároveň to všechno bylo propojené. A housenky se šinou na palubu, housenky se šinou. A taky byla ve Vinohradském divadle, mimochodem. Byla obsazená Grébovka, Hitlerjugend, tam byli. A tak se tam nesmělo, bohužel, do toho parku dolů a tak. Což já jsem, jak víš, bydlela naproti. Vinohrady u Grébovky číslo 13. Mm-hmm. To byl nádherný byt. Mm-hmm. V druhém poschodí,
ty správné byty byly v druhém poschodí. Nebylo. My jsme nebyli nějak bohatí, ale byli jsme to, co mu se říká třetí třída, a což tehdy byl základ společnosti. To bylo to nejdůležitější, protože to začal člověk možná dole, ale mohl se dostat nahoru a mohl mít mezi tím nějaký pauzy, anebo třeba už je starý, tak už to není tak ono, ale pořád ještě se tam pohybuje na tom, na té mezeře, na tom prostoru, že pořád má pojem o tom, co je důležité a co není důležité. V té Grébovce dole byl malej leknín, se to jmenovalo, malá zoologická zahrada. Hlavně měli mývala. A to když se zahvízdalo, zavolalo z balkonu, tak on začal se takhle hejbat hlavou, mlátit a jako zdravět nás tam horu. To mi pořád bylo tak 12. No. Potom, jak začala válka, tak tam Němci začali přivážet z těch bombardovaných měst řadu zvířat, protože jako kam s tím. Přišel jeden německý voják, no a on je začal střílet takhle. Maminka říkala, já si pamatuju, jak je to odporný, kdyby aspoň on je nenechá ani utíkat, aby se mohli nějak zachránit nebo prostě měřit s něčím. No, on je střílí takhle rovnou do ksichtu. Mě naučili, že to, co chceš být, tak to musíš být ty sama. Ale. A ne někdo jiný. A ne někdo za tebe. Když přijel Beneš do Československa, a tak já s maminkou a ségrou jsme byli rodina, co ho vítá na hraně. Jediná, jo? Až úplně nakonec bylo to, napřed bylo to oficiální a všecko to, a nakonec byla rodina ho vítá. A právě to mi tatička říkala, no ale Hanička má teď tolik let, co si měla ty, když jsme utíkali, jo, protože bylo 6-8 let. My jsme čekali asi 5 hodin, než dojeli, protože to bylo dole v Praze velký vítání a projevy a všecko možné. No, my se na to koukali z balkonku a tak. A mě kručelo, protože já jsem se bála, že to bude slyšet nahlas. Akorát jsem tam prolezla všechny ty místnosti, tak to tam znám z paměti. Maminka vždycky říkala, budou si myslet, že když máš tam jedničky, tak je to protekce. Tak ať to nikdo neví a budeš mít klid a pokoj. Když já jsem potom přišla třeba do školy, jak jsem chodila na Santošku, dobře, no, a tak mi tam za pár dní potom říká jedna spolužačka, ty hele, ale ty už si viděla ten film Vlastní ta? Když se na to kouknou, tam ti je jedna, co ti je podobná, docela pěkná, má na sobě kyjovský kroj, a no a co jako vítá prezidenta, no, tak když se na to kouknout, a já jsem řekla, to už v kyjovském kroje jsou všechny holky hezký a jsou si podobný. A já všichni šmitec. Neřekla jsem, to byl můj strejček.
slavný návrat do Prahy a do vlasti již vybojoval svobodu, protože celý život ve svobodu věřil a protože svobodě zasvětil všechno své úsilí. Lehátkový kout, takový, kde se v létě takhle se potom pilo. Teď se mě ptá tatínka, Svatuško, kolik chceš cukříčku? A mně se hrozně moc líbily, protože ona měla takový barevný a různý formy, takový, že to bylo, že je, to bylo moc hezky. Tak já jsem řekla 5. Beneš říká, ale Svatuško, podívej se, já si vám jednu a je to taky tak dobrý, to stačí. A jsem říkal, ty si švemeš jednu, když se koukáme a ostatní, když se nekoukáme. Tak se děsně. No, on měl přece velkou cukrovku, takže taky na ní umřel. No, ze mě měli špundu, protože já jsem pořád něco dělala a vyráběla a organizovala a tak. No a mě to, je to bavilo, jo. Ne, že mi to nějak vymlouvali nebo něco takového. A chovej se, ne, to ne, to si ani nepamatuju, že by mi byl někdo někdy řekl, že chovej se. Jsem se na to těšila, že až vyrostu, bylo léta, už jsem jako 12, 13 let, když jsem chodila jsem na kurzy na helichovku, modelistice a o problémech toho navigování a takovýhle legrace, no ještě jsem nemohla samozřejmě lítat. Když potom byl soutěž na stipendium do Ameriky, to byla Military Post, čili to byly vojenský oddíl takový, který to dává, který to platí. Jo? Já jsem byla jediná holka a byly 3 kluci. Ta poslední ještě diskuse, kdo to dostane a kdo bude vybrán. No a tak oni se mě ptali, které jsou poslední 2 knihy, které jste četla. A já jim řekla absolutní pravdu. Elementary Seamanship, základy námořnictví. A modelistika letadla. No a jak oni byli, to já nevěděla. že byli od fochu a tak je to chytlo. A řekla, jak vás to napadlo a tohle. No tak jsem to vyhrála. Tak jsem byla jediná, jsem stipendium do Ameriky. No, to by potom komunisti nedali. The wonderful girl, she's sweet as one in town. You can search for miles around, but no one can be found like this one. She has the smile that will open your eyes in the smile that led away. And every time that I get near her, I look at her and say, red hot mama, red hot mama, you're the one I... Když umřel Masaryk, ještě jsem ho šla políbit do otevřený rakve. Za měsíc nebo tak nějak prostě jsem utekla. Ale teď já jsem měla to stipendium. Aspoň já myslela, že ho mám. Tak jsem hned psala pozor, já jsem změnila adresu a teď je to Refugee Camp, jo, v Německu, ale tak šmitec, to nikdo se neozval. Víš, co to je? Chcípat hlady. Já tě ujišťuju,
já měla tak děsný hlad, děsný. To trvalo, jo? To nebylo den, nebo dva, nebo tak. Já už mě to lezlo na nervy, tak jsem napsala, jak ti říkám, já si neříkám o protekci, no, ale já jsem dobře znala našeho vyslance Papánka. Jeho dcera byla moje společnice, tak jsem si dovolila teda konečně mu napsat, prosím vás, ať mi odpovědějí, protože mě neodpovídají, kdy tam můžu přijet, a já jsem to tehdy a tehdy takhle a takhle vyhrála. Tak potom mi přišel dopis od něj, ale od nich víceméně, nebo tak, že vzhledem k tomu, že jsem utekla, čili se už nevrátím, a že tím jsem stejně ukázala, že znám hodnotu americké, tohle je hnusný, znám americké svobody a způsobu života, tak už to nepotřebuju. Kdo mě přivez do Francie, byl tatínkův bývalý zaměstnanec z Vagondy, který mu tatínek, ten se oženil ve Francii a tatínek mu našel tam místo zase znova, tak ten mě potom propašoval v noci do Francie a bydlela jsem u něj asi týden, ten první týden. No. Mon Dieu, laissez-le-moi encore un peu, mon amoureux. Un jour, deux jours, huit jours. Já jsem totiž nahazovala vrtule, protože tehdy ještě to nešli automaticky, tak to se muselo se natáhnout. Mám někde, jestli není ztracená fotografii ve vysokých podpatřích a natažena, jak se natahuje na tu vrtuli. A to se muselo rychle a odskočit, protože jinak ti uřízla ruku, jo? Protože potom už byla silná, jo? Pšup, když to pustila. A takže pum, a za každý nahození jsem dostala asi minutu nebo tak nějak navíc, protože já jsem si to platila, ale tak jsem měla hrozně málo peněz. Takže tam jsem si udělala svý dva brvety a i jako dálkovej, tak to jsem odletěla nad Chartres a tak jsem si brousila na čerta kolena. Jen pro ten dnešní den stojí za to žít, jen klid svůj tichý mít, víc po ničem netoužit. Jen pro ten dnešní den, snad pro úsměv vám, se život změní v sen, ten den, když štěstí potkáváš. Nesmíš se ptát, co bylo včera, bude zítra zas, jen dnešek uchopit a pochopit, že nejkrásnější den je dnešní den, jen pro ten dnešní den stojí za to žít. Jen klid svůj tichý mít a víc po ničem netoužit. Thank you.
nebyla. Byla to velká akce. No, ale to nebyla jako jeho chyba. To nebyla jeho chyba. To ho přinutili, že? Jo, jasně. To nebyl v podstatě jeho nápad, jakoby jeho výmysl. Byl k tomu donucen. A rozumím. Dneska je za to totiž obviňován. Právě Beneš. No, protože se nemůže bránit. Se sousedy máme vždycky nějaké problémy. Ale. Čili udělejme to tak, že jsme přátelé sousedů svých sousedů. A na tomhle základě udělal evropskou koalici, to přece víš, ne? Ano, ano. Takže na tomhle základě. Na tomhle základě, že ne s mým sousedem, ale se sousedem svého souseda. To znamená Čechy, Rumunsko, Srbsko, bylo to takhle, jo? Jo, jo, jasně. A že to znamená, že si líp rozumíme a máme možnost si nějak dohodnout. Kdežto se sousedem, s Němcem se nedohodneš třeba, že? No. A no není to pravda. A to se jmenovalo La petite entente, malá dohoda. Ano. Ale lidi drahí, já jsem to tady jednou neslyšela od žádného blba. Jednou to nikdo necitoval. Promiňte, že se naštvu. Ale v životě to nikdo, jako by to neexistovalo. A to není pravda, když to tehdy byl základ politiky, velmi důležitý. A do jisté míry pravdivý, že ano. To jsou takové lidské osudy.